Čau vec lidi, zdraví vás veselu pokračování našeho Hexen dobrodružství. Dneska je takový pochmurný den, to znamená, že si dáme pochmurnou hru. Z komentářů jsem se dozvěděl, že jsme tady za sebou v levelu, kde byl Heresiarch, zanechali nějakou tajemnou komnatu, kde by se měl nacházet teleport do tajemného levelu. No a protože by byla škoda to tady nechat za sebou a nevěnovat se té mapě tak jako kompletně, rozhodl jsem se, že se vrátím, ono to nic nebylo, protože jsem udělal jenom jeden jednoduchý load. A do tohoto secret levelu se spolu podíváme. Takže bez dalších okolků jdeme na to. A já musím přiznat, že asi tenhle ten level vůbec nepamatuju. Protože přeci jenom Hexen jsem nedohrál tolikrát, abych všechny ty secrety našel. Hexen taky nebyla pro mě úplně jako 100% srdcová záležitost, když jsem měl svůj první počítač, takže tohle možná bude prvotina i pro mě. Teď jsem si jistý, ale uvidíme. Zatím to vypadá zajímavě. Monster tady není moc podle toho kill countu, ale to se všechno může změnit, protože tahle ta hra nám neustále bude dělat nějaká překvapení. Ale teď dost povídání o tom, co tady bude nebo nebude, a jdeme se tady vypořádat rovnou s pár efritama. Ale to je zatím jenom takový jednoduchý fajtík. Efrity bychom měli, ale já úplně neměli. Tak teď. Jo, nechtěl jsem skočit dolů, ale nakonec jsem skočil. Neodolal jsem. Bylo mě zima na nohy, tak jsem si do té lávy hupnul. A je. No jo. Jak jsou tady kentauři, tak to vypadá na dobrý level. Ne, to jsem nechtěl. Já jsem nechtěl použít toto, já jsem chtěl použít životy a měl jsem tam nastavený něco jiného. Tak, ale situace se podařila zachránit. Kde je ten kentaur? Jo, on asi vlezl do toho smradu. Takže kudy? Zkusím jít tudy. Tady nic není. No. Tak to vypadá, že tady budeme chvíli bloudit. Že bude bloudění. Ale ne, nebude. Jsme akorát zapomněli na vajíčko tady. Výborně. Kombinovaná mana chceme. Tady tenhle ten sloup nic nebo něco? Zatím nic. Tak, tady z toho mám pocit, že tady bude plno nepřátel čekat. Uvidíme, při nejhorším rychle přepneme na náš válečný kříž. Zatím zdárně zabijíme jednoho nepřítele za druhým, tady v tomhletom sice zajímavým, ale přeci jenom bludišti. Takže tady by se nám mělo co? Ne, tady se nic neotevřelo. Jdeme zkoumat dál. Aha. Přeci jenom sloupek něco udělal. A teď vůbec nevím co. Jo, teď otevřel tady. A nějakou tady spodní lokaci. No tak tady je to jasná zpráva. Nebudeme riskovat nějaký velký souboje. Tady máme nějakou tu přilbici, ale jestli vůbec se k ní dostaneme. Jo, to by mělo být jednoduchý. A teď mě napadlo, že bychom měli ukládat, že jo. Pozor, něco se otvírá, něco se děje. LP10. Aha. Ono nám to takhle pohodlně otevřelo schody nahoru, ale nejsou potřeba. Poradili jsme si i tak. Tady jsme byli, ale ještě tady jedna cesta, ne? Tak. A zas máme málo životu. Etin.
Rád tě vidím. S tebou se dá... A ty seš nějaký spojenec asi, že? My se přece rvát nebudeme. No. Aha, ty seš hajzl. Dobrý, tak to nebyl spojenec. Tedy... Tohle máme, tady jsme to rozsvítili. Polovina nepřátel by měla být pryč. Ale stejně... Stejně to vypadá zatím... Jo, konečně něco, ne, nic. Tady jsme to dali dolů, a co na druhé straně? Tady taky. No, takže budeme bloudit. To je na bílé dni. Všude jsme byli. Takže se vrátíme sem a zkusíme... Ne, tady určitě ne. Tady by se mohlo něco otevřít, jasné. Ne, co jsem to udělal, já jsem si vzal... Tak to nic. Nevadí. Tak vylezeme zpátky. Tak nevím, tak tady jsme to všechno udělali nebo neudělali? Teď se portnul Etin. A mimochodem já jsem předtím použil Icon of Defender, což rozhodně použít nechci. Kvůli tomu, že to je nedostatkové zboží. Špatně jsem přehmátl na kříž. A to by bylo opravdu plýtvání, protože těch je tady málo. A takovou dobrou věc budeme potřebovat v pozdějších fázích hry. Jakože k těm se už blížíme, k těm pozdějším fázím. To budeme potřebovat pořád. Nebo potřebovat. Budeme to muset mít připravený. Tady jsou nějaký křesílka. Z tohohle nemám dobrý pocit. To vypadá, že by z nás mohlo udělat pěknou fašírku. Ale. No. Ještě, že máme ten kříž. S Manou jsme na tom výborně. Že tady není čeho se bát. Super. A znovu použijeme kříž, protože to... Protože jsem debil. No, naštěstí už vím kam jít. Takže tady akorát zase dostat našeho kněze. Připravit kříž. Jo, Etina se teď vykašlat. Já už se na to teda ale opravdu. Já mám tak málo životů. To je hnus. To je škaredej level toto. No, ano. Takže životy. Nevím, kolikrát ještě tady půjdeme tou cestou otravnou. Ty nanechat. Výborně. Takže odstřelit tady. Udělat save, zrovna když mě takhle pěkně hitne a už na to kašlu. Výborně. Tak. Volste mě na záda. Jsme tam něco zapomněli vzadu, že? Nebo nezapomněli? Nevypadá to. Ano, naše zbraně, které už máme. Takže tady jsme za varlátko zatáhli, ano, výborně, teď se nám otevřel teleport. Ale kam? Ten nepotřebujeme, ne? Ne, to se nám otevřela cesta zpátky. To je sice teleport, ale zase domů a ten my ještě nechceme. Potřebujeme projít a zjistit, co za neuvěřitelná tajemství tenhle level skrývá. Ještě, že ten kříž tady fakt je, protože se mě nechtělo tady se všema zdlouhavě válčit.
Je jich tu moc. Mana je. Že si můžeme trochu BFG hraní dovolit. Ještě jednou. No. Tak zase jsem se zmýlil v těch nepřátelích, protože evidentně jich tady bude víc, než bylo slibováno. Takže nové výzvy pokračují, to znamená, že konečně ukládat, aby jsme už tak nesmyslně neumírali. Tady je jeden ohýnek. Jo. Jejda. Tady jsou nějaký náměstí tu je se sochou, nějací nepřátelé, je jich tu nějak moc. Hřbitovní duchové, postarejte se o to. Co bude na druhé straně? To stejný. Akorát jsme doplnili životy. No, co ty tam děláš? Jo, teď jsme otevřeli poslední vrata, které jsou tady snad k dispozici. Tady, že ne. Tady taky ne, kde to bylo? Kde to jenom bylo? To najdeme. Tady žádný vstup nebyl, že? Nahoře tady už to známe. Tak teď jsme zabili všechny nepřátelé, co tu v levelu jsou. Podle kill countu, ale těch tady bude určitě ještě víc. Ale kudy teď? Kde může být to předměstí, náměstí? Nikdo nesmí stát nebo nebudu hrát, tady bude. Jo, výborně. Efrit? Ne, mana. To jsou ty lepší. To jsou ty lepší možnosti. Jo, výborně, goblet. A to vypadá, že teda je to celý. Doufám, že tady za sebou nenecháme něco důležitýho, ale... Nepřátelé jsou všichni mrtví, level je prozkoumán, takže by to neměl být už žádný problém. Považuji to za ukončené. Tak, ještě jedno, co si vezmu, je tady tohle. Další nepřátelé se sem portli, ale já už jim asi nebudu věnovat tu zaslouženou pozornost. Je tam nahoře. Můžeme se tam podívat. No. Jenom takto nakouknout. Otravný etin. Ještě dva nepřátelé tady někde jsou, ale hledat se mi je nechce. Takže považuji level za ukončený. No, ještě mě pěkně dorály teda. Považuji tento level za ukončený a budeme postupovat dál. To znamená, podíváme se do toho levelu, kam se potřebujeme podívat. Tady to určitě není, že? Ano, tady jsou naše piktogramy. Kde ten vstup byl? Tady někde, že? Lítání vzít. A teď se nám to otevřelo, jo. S Manou jsme na tom jakž takž. Podíváme se tady ještě, jestli jsme nenechali nějakou. Protože tam, kam půjdeme... Nějaký kašel nebo co. Tam, kam půjdeme, tam ji budeme potřebovat. Se sem dolů. Ne. Kde je taková ta místnost, kde jsme našli kříž? Tu poslední část. Možná někde tady. Jo, tady to je výborně. Výborně, mana tady je, takže začneme s plná hrdla, začneme v dalším levelu a nemusím mít
starosti, že bychom museli plýtvat goblet. Takže děkuji za věcnou a dobrou připomínku o secret levelu, o kterém jsem neměl vlastně ani tušení. A jdeme dál. Kombinovaná nepotřebujeme už. Tak tohle už jsme se dívali posledně. Korax nám něco pěkného zase poví. Já si myslím, že ho stejně porazíme, i když takhle tady žvatla a žvachla. Takže my aktivujeme všechny ty nepřátele, aby náš kříž byl co možná nejvíc efektivní. Pěkně si to tady rozebral. Ale ještě není všemu konec. Jo, skvěle. No ale my se musíme vypořádat ještě tady s těma stalkerama. Get out of here, stalker. Jau! No, tak ty z toho taky vydrží hodně, že? Super. Zelenou manu, jo, to je tady dost. Takže teď budeme chvíli teda tady čekat, až k nám připlujou stalkeři. Jedna, tři by tady měly být. Dva. Poslední, pojď. Tři, super. Ještě mana. Stáhneme si schody. Nestáhneme. Teď teprve. Jo, skvěle. Vydáme se sem. A budeme připraveni čelit těm největším nepřátelům. Až si to teda uložíme. Takže ještě nevydáme. Nějak nám nejde výtah. No, tak se podíváme tady kolem dokola. No, tady bude hodně nepřátel. Je tady spoustu temných zákoutí, ano. Tady je nějaký ten hodinový stroj, jestli si to pamatuju, a do něho budeme muset vkládat ozubená kola, aby se nám odpazloval puzzle. Takže, a teď teda napřed nepřátelé. Ten kříž je opravdu dobrý. Tady taky dostanete. Škoda, že ti duchové lítají poměrně chaoticky, že si to neberou postupně tak, jak já potřebuju. Ale zatím pořád cajk. Vyčistilo se to tady trochu, vzduch je lepší. Modrá mana, jo. Takže přepneme zase. Jdeme teď trošku zase konvenčním způsobem bojovat. Podíváme se sem. Zelenou, modrou. To, že můžeme použít zase kříž, když na to přijde. Tady zatím nic. Budeme muset asi pootvírat dveře. Díval jsem se na to lagování. Žádná hra to nedělá. Nevím, jestli je to tím GZ Doomem, nebo čím to je. Opravdu je to pro mě záhada. Jo. Ale opravdu to asi bude možná tady tím spouštěcím programem, protože i výstup z toho Hexnu mě 3/4 hodinové nebo půl hodinové je kolem 60 GB, což je neuvěřitelný. Když na tu stejnou, nejli lepší kvalitu, bych řekl, když to potom zkoumám na YouTube, tak se mě Duke nahraje třeba půl hodinové 10 GB. Jo, a taky ho tam hraju na, teda jako v uvozovkách, plnou palbu. Že budu muset asi vyzkoumat jiný ty klienty, ale než začnete laborovat a radit, takže GZ Doom mám poslední verzi, jo. Nehraju to na žádné staré. Pojďte za mnou. Tak jo.
Tady máme první asi vstup do nějakého dalšího hubu. Jouj. Ale napřed budeme tady takto ještě hezky bojovat. Dokud to jde. Ale já si stejně myslím, že my ty goblety s tou manou budeme potřebovat až na Koraxe. A není to zas tak důležitý, myslím tím to, že budeme potřebovat jenom tak jeden. Maximálně dva, snad. No, tam je problém v tom posledním levelu, že tam je několik vln nepřátel. Z nich největší problém jsou ty kentauři. Ale jinak tam žádný vyloženě průser není. Vždycky si zase vezmeme. Nějaké jsme i ušetřili. Těch nepřátel tady je sice dost, ale jsou tak dobře tady rozdělení, že to ani nevadí, že jsme ten kříž tolikrát použili. Od toho tady je. Tohle je asi nejlíp udělaný ten hub. To se mě nesekl mikrofon, to se jenom jako snažím to vydýchat. Ach. To je otravný, přátelé, já dneska teda failím, dneska nemám svůj den. Měl jsem jít někam si nakoupit do obchodu třeba Tatranky nebo něco, ale hrát jsem asi neměl. No. Dneska to vypadá, že moc práce neuděláme, no, protože jsem nějak jako ztratil motivaci a náladu. Díky tomu, co se tady v této epizodě děje. Takže to možná bude velice rychlej let's play. Ještě se teda podíváme. Ne, tam jsem se podívat nechtěl. Tady už to znám, ale ještě jednou ten hrad obejdeme dokola. Kolem a dokola. Kudy to bylo? Tudy ne. Musím tu cestu najít. Taky ne. Jo, tady to nebylo. Nebylo to tady, vyskočit se tam nedá, takže já jsem úplně ztracený. A vzhledem k tomu, že mě neuvěřitelným způsobem štve to sekání, tak to tady dneska ukončíme. Udělali jsme tajný level, někam jsme se podívali. A v příštím levelu se teda budeme pokoušet hrát tak. Nebo v příští epizodě teda já budu pokoušet hrát tak, aby to nebylo jenom tady tohleto failení, protože to je otřesný. Omlouvám se za to, dneska vůbec si nehlídám ty životy. Takže to potom vypadá tak, jak to vypadá. Já asi budu zkoušet i jinýho toho, jiný ten GZ Doom, zkusím něco jinýho, protože to lagování tak je hodně otravný. Ale já jsem si jistý, že to dělá ten program. Tak jo, děkuji vám za dnešní zhlédnutí, bylo to nic moc, takže ani nedoufám, že se vám video líbilo. Takže nebudu ani očekávat vlastně víceméně žádnou zpětnou vazbu. No tak není každý den posvícení, ne, každý mu se vždycky daří to uhrát tak, jak by potřeboval. No. Takže a i tak se ale budu těšit na příště. Budu rád, když necháte jakoukoliv zpětnou vazbu. Děkuji vám za shlédnutí, užívejte života, pařte hry. A příště zase, čau vec lidi.